Dneska máme pondělí, nový týden, nový vlog. Tyhle příští 3 týdny budu mít spoustu věcí na dělání, takže to budu trochu jako muset nějak zkombinovat všechno. Dneska si musím sestříhat video z minulého týdne, protože jsem to minulý týden vůbec neudělala a normálně by mělo vyjít dneska večer, tak nevím, jestli dneska večer vyjde. A nebo ho když tak vydám zítra. Potom musím si udělat věci na americké daně, musím běhat nutně, už je to potřeba, protože se mi blíží maraton a vůbec nejsem připravená. Je to špatný, ale to nevadí, když tak ho prostě ujdu ten maraton, prostě se to stává, časově jsem to vůbec nestíhala a ani psychicky jsem se prostě necítila dřív na to, že bych nějak běhala. Takže tak, ještě musím dělat matiku, jiné věci do školy a to je tak asi vše, prostě administrativa. Takže teď si udělám svačinku a mezi tím si udělám taky to video, nebo budu jako začnu stříhat video. Řekla jsem si, že budu stříhat hoďku, jestli to hoďku nebude, tak prostě budu dělat něco jiného, protože to jinak nestíhám. A to je vše. Jdu si připravit svačinu a jdeme na video. Chtěla jsem si stříhat video tady, když svačím. Uvědomila jsem si, že nemám vůbec žádný nic natočeného, že mám jako pondělí, úterý nic, středa, čtvrtek, pátek, sobota nedělá nic, takže video nebude, ale aspoň na Instagram dám storyčka, kde jsem byla. A jinak začnu stříhat teda to dnešní video, co jsem dělala teď před chvílí, aby jsem si to zkusila, protože zkouším novou aplikaci na stříhání. A tak no, tak to je vše. Takže budu mít čas jako dělat rychleji jediný věci, což je dobrý, protože to znamená, že nebudu muset jíst jako v 9 večer a nebudu muset tak jít spát ve 23 večer, což je super, protože se snažím každý večer jít spát ve 21.45. Ano, je to brzo, ale vstávám taky brzo a hlavně chci mít co nejvíce spánku, co je možný, takže tak no. Nicméně jdu stříhat video a pak budu dělat tu matiku a ty spoustu těch jiných věcí, co mám dělat, takže tak. Dobrý den. Dobrý den, dneska máme úterý. Je 15.30, protože jsem neměla školu odpoledne, nebo mi odpadly 3 hoďky, takže místo toho, abych končila v 17.15, tak jsem končila ve 14.35, což je super, protože dneska musím dělat administrativu a hlavně si musím udělat biologii, protože příští týden mám test, který je velmi důležitý, takže to musím všechno jako připravit. A včera jsem stihla skoro všechno, myslím, co jsem chtěla, což je dobrý, i když jsem to teda natáčela. A dneska jsem si koupila věc, kterou jsem už chtěla dlouho koupit, a to je 3, 2, 1, teď. Mašina na palačinky, taková prostě na 6 prostě palačinek najednou. Chtěla jsem si to koupit, aby když budu mít nějakou návštěvu, nebo prostě budu mít kamarádky, nebo i prostě když budeme mít rodinu večeři a budeme mít palačinky, tak aspoň si to můžeme udělat jako ve stejnou dobu a je to takový příjemnější, než dělat ty palačinky předem 3 hodiny a potom teda jako je jíst a ještě je ohřívat. Takže tak. To je to, co jsem si dneska koupila a potom jsem si koupila nějaký šperky, to asi taky ukážu. A jinak teď si dám pauzičku a potom budu dělat zase administrativu a tu biologii. Dobrý den, máme středu, je 12,
Právě jsem se tě vrátila ze školy, dostala jsem balíček, myslím si, že to bylo vidět, takže si ho otevřu, normálně vím, co to je, je to batoh. Pak si půjdu a ještě si tady trochu uklidím pokoj, protože tady mám docela bordel. Pak si půjdu najíst, potom musím trochu uklidit jako kuchyň a tak. Potom se musím učit biologii a potom jedeme nakoupit nějaké věci s kamarádkou a večer tady budou dvě kamarádky na balečinky. Takže tak, to je všechno. Budu se snažit stihnout všechno, jak to má být, ale nevím, jestli to zvládnu, takže tak, jdeme na to, na úklid, jdeme na úklid. Takže koupila jsem si batoh, je docela velký a má spoustu kapes, což se mi líbí, což je super, to je přesně to, co jsem chtěla, protože se mi rozbil batoh, který jsem měla a už ani není nepromokavý, takže jsem se chtěla jako vyměnit batoh a hlavně jsem chtěla batoh, se kterým můžu jezdit normálně v pohodě na kole a i tak je tam dost místa a nebude se mi to zařezávat dozad. Takže tak, je docela velký, neskoušela jsem ho na sobě, ale vypadá docela velký. Teď si ho zkusím a ukážu vám všechny kapsičky, které tam jsou a kamera se mi nechce vůbec zaostřit, to je jedno, nechám to tak. Takže je celý čtverečkovaný a je větší, než jsem si myslela, ale to nevadí. Takže je tak. No vlastně to docela jde. Akorát zatím nemá žádnou formu, protože je prostě nový. Ale jo, docela to jde na to. I na cestování jsem si myslela, že může být dobrý ten batoh. Proto jsem si ho taky vybrala. Takže na kolo, na cestování a tak. Vlastně je skoro na celý moje záda, ale to je perfektní a teď vám ukážu všechny ty věci, které tam jsou. Takže první tady máme tady reflexní bublinky takový, nebo nevím, jestli je to reflexní, ale vypadá to tak, takže mě doufám nestrazí auto. Potom tady máme normální prostě na zavírání to. Známý. Potom, co tady máme dalšího? Můžu ho držet tak, anebo ze strany, anebo ho mít teda na zádech. To, co je dobrý, je, že tady jsou na lahve z obou stran mi přijde, i když tady se asi dá něco nalepit, nebo nevím. Nebo se to dá, ano, tady se to dá otevřít ještě, což je dobrý. Tady jsou takové dírky, jako že si tam můžu dát nějaký háček nebo tak, což je super. Má 32 litrů, což jako ujde, kdybych jela někam na ten víkend a tak. Mi přijde, že je to dostatečně velký. Jo, ještě tady to můžu otevřít vlastně úplně. A je tam gumička, to tam tady nahoře to můžu otevřít. Mám tam vlastně takovou malou kapsu. Potom to můžu otevřít tady ze strany a mám jako docela velkou kapsu, kam se třeba vejde nějaký menší počítač nebo nějaký dokumenty. Když se podíváme tady dopředu, já nevím, jestli to půjde vidět, asi to zkusím z jiného úhlu počkat. Tak tady to bude asi vidět lépe, ale tady mám jako tu kapsičku na tu láhev. Tady mám tu kapsičku, která se dá otevřít a ještě tady je suchý zip, takže si na to asi můžu něco přilepit. Tady jsou takové jako ty háčky, co jsem říkala, nebo že si tam můžu dát jako nějaký háček nebo tak. Potom, co se týče kapes vepředu, tak tady máme 1, 2, 3, 4, 5 a 6.
že se tady dají dát. Vzadu je teda jedna vnitřní kapsička, nebo dvě, jedna menší, jedna větší. Potom, když to tady otevřu, počkat. Takže když otevřu ty kapsy, tak to jsou normální jako velký kapsy. Teda z různých velikostí, tady je kapsa na suchý zip a tady taky je docela velká. A potom vevnitř, se mi to nechce zase zaostřit, už dobrý, tak teď vám ukážu ten vnitřek. Takže vevnitř, když to otevřu, tak máme vlastně jednu velkou takto kapsu, kde si tady můžu přidat nebo sundat prostě část vlastně na boty a na oblečení, takže je to jako rozdělený a tady potom je takhle taky kapsa jako na něco prostě. Takže tak, to je všechno. Původně jsem si myslela, že budu mít tady ryže s vejcem, ale už nemáme. Takže si tady dělám lasagne. Jinak už jsem to tady připravila, do těch mističek potom dám sýr a nějakou zeleninu a tak. A jinak teď asi chvíli nebudu dělat nic, než vlastně si budu moc najíst, potom se najím a budu dělat tu biologii a potom pojedu teda nakoupit nějaké věci. Takže tak. Dobrý den, dneska máme neděli. Neděli, kolikátýho je dneska? 20. A nenatáčela jsem předchozí dny, protože jsem se na to necítila. A nechtěla jsem se do ničeho nutit, takže tak. Ale stejně jsem nic zajímavého nějak nedělala. Dneska jsem si napsala všechno, co musím udělat. A je toho docela hodně, takže je 9 hodin a mám strašný hlad, takže já se asi taky najím mezi tím, než jako začnu dělat ty věci. A tady mám ten vlastně seznam, takže musím se stříhat tohle video, který teď dělám, aby konečně vyšlo zítra, protože jsem 2 týdny nic nevydala. Původně mám vydávat každý týden, takže tak. Musím, ráda bych si šla zaběhat. Musím udělat papíry, administrativu zase. Musím si udělat matiku, biologii, vyprat si, uklidit dům, svůj pokoj a tak. A potom číst do školy. Tak není toho jako moc, ale nějaké věci musím udělat, takže na to mám celý den, což je dobrý. A teď si jdu první rozstřídit prádlo a oblít se, protože nezůstanu v pyžamu. A pak teda si půjdu najíst a budu dělat všechny ty jiné věci. Takže vás vezmu vlastně celý den a budu se snažit konečně natáčet, protože vždycky zapomenu natočit. Takže tak, jdeme na to. Tak udělala jsem si tady smoothie, mám tam mražené ovoce, ovesné vločky, chia semínka, sojovo vanilkové mléko, lesní ovoce a ještě jiný semínka, na který si teď nemůžu vzpomenout. Takže tak, to se napiju a potom budu mít normální oběd, takže tak. Včera jsem vlastně třídila skříně jsem si rozstřídila všechny, co si tam chci nechat. Spoustu oblečení potom dám na charitu, protože buď mi nesedí, nebo už se mi nelíbí, nebo tak. A ještě tam mám plišáky, který dám. A zkusím nějak najít možnost, jestli to může jít rovnou jako pro lidi, kteří právě prchají z Ukrajiny, anebo prostě to dám na normální v uvozovkách charitu. A tady mám vlastně knížky. Za 2 roky
školy a myslím si, že je tam ještě pár chybí, které už nechci, protože za prvý prostě to jsou školní knížky, které se mi moc nelíbí a zatím je teda mám tady, no a musím je někam dát a ještě nevím kam. No a teď si půjdu stříhat video a dělat ty tu administrativu, takže jdeme na to. Máme 2 hodiny do odpoledne, já už jsem se na oběd bala, měla jsem rýže s vejcem, uklidila jsem si celý pokoj, vyluxovala, vytřela jsem mi celý dům a uklidila jsem prostě jiné věci, teď mi končí praní a než se budu učit do školy, protože nechci být přerušována, tak budu chvíli dělat to video, který uvidíte, doufám, teda zítra. A to je asi vše. Podle mě se budu učit tak 2 hodinky. A pak půjdu asi běhat a pak možná se zase budu učit, nebo možná určitě, protože nemám na výběr, ale budu se učit potom matiku. No a to je asi vše. Tak teď jdu stříhat video. Už to tam mám připravený, jdeme na to. Tak už mám čas videa se stříhanou. Teď budu dělat tu biologii, ale než začnu, tak si uklidím všechno prádlo a dám sušit další. A už vlastně z toho videa jsem se stříhala ty kousky, které nechci a tak, jenom tam musím dát ještě písničky, nějaký popisky mi tam chybí a videa mezi sebou, aby to vypadalo nějak pěkně a potom ještě dodat ty videa, jako co budu natáčet teď a dneska večer. No a půjdu si teda dělat tu biologii, nevím, jestli to budu natáčet, asi spíš ne, co můžu soustředit. A pak půjdu teda běhat a pak ještě uvidím, co všechno stihnu. Takže tak, jdu na učení. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.